Dovolte mi, abych vás přivítal jménem Českého vysokého učení technického v Praze i jménem svým na dnešním slavnostním otevření budovy Českého vysokého učení technického v Praze, Českého institutu informatiky, robotiky a kybernetiky. Jsem přesvědčen o tom, že tato unikátní věc posune České vysoké učení technické směle vpřed a že ČVUT bude špičkovou technickou univerzitou nejen v České republice, v Evropě, ale i ve světě. A teď nastává druhá fáze, protože nejde jenom o budovu, to je prostředek toho, co chceme dosáhnout. My chceme tu budovu naplnit odborníky, doktoranty, chceme naplnit laboratořemi, které budeme společně sdílet s průmyslem a jinými univerzitami po celém světě. Já jsem velice rád, že vláda, kterou vedu, mohla poskytnout finanční prostředky na realizaci tohoto projektu. Teď se totiž o budoucnosti rozhoduje a já pevně věřím, že tato budova bude jedním z klíčových míst, kde se naše budoucnost bude spolu vytvářet. Nárok na pracovní síly vede ke zvýšení produktivity práce a k výrobám s vysokou přidanou hodnotou. A proto přeji této instituci s poděkováním všem, kdo se o její vznik zasloužili, aby se jim dařila velmi nevděčná práce, která spočívá ve vtlačování výsledků výzkumu, zejména aplikovaného výzkumu, do průmyslové praxe. Děkuji vám za vaši pozornost.